každý hráč by měl mít nějakým způsobem slalom a stejně se rozhoduje na hřišti se soupeřem pod tlakem, takže si myslím, že to je pro nás takový spíš zpestření a taková zábava, sranda. Tak nikdy jsem to neskoušel, nevím, jestli je to dobrý nebo špatný čas, ale jelikož jsem se tam zaškovrl, tak asi to mohlo být lepší. Nevím, jestli je to přímo doména, ale asi k tomu mám blíž než k nějakým soubojům hlavičkovým nebo tak, takže asi bych v tom měl vynikat. Tak dobrý, jsem rád, že jsem Luky porazil. Před závodem jsem si to párkrát prošel tu trať a sedla mi a jsem rád, že jsem vyhrál. Trénoval jsem na to maximálně, když jsem začínal hrát fotbal vyloženě, ale teďka jsem na to vůbec netrénoval.